Tak jo, čau čau, zdravím všechny u breaku číslo 54 na Panini Mosaic Premier League Megabox dvakrát. Nejdřív dáme los. Přiřadíme tady k týmu. Pravidla furt stejný, 3x zmáčknu randomiz a potom to přiřadím těm týmům. Takže po prvý, po druhý a po třetí. Tak, hodně mi toho zbylo, ale nevadí. Takže Aston Villa mi zůstala, Brentford mi zůstal, Barley, Dunstarčík, Liverpool mi zůstal, Norwich, Marcel Vrašťák, Southampton a Watford mi zůstal. Tak, dobrý. To bychom měli. A jdeme na samotný break. Takže 84 karet v jednom boxu, 10 těch Reactive Gold paralelek na box, takže jich bude celkem 20. Tak, si ještě vyjdu po stránky, jdem na to. Jinak ve 12 vypíšu další break. Bude to nejspíš poslední break měsíce. Nový Merliny, dvakrát Blaster Box. Na to stihnu připravit a nacenit, když tady začnu tady odpoledne. Organizačně. A asi můžeme začít. Pomalinku. Hodně štěstí všem. Tak, Alexander Arnold, Liverpool, Olis, Crystal Palace, Harrison, Leeds, Robert Sanchez, Brighton, Tsimikas, Liverpool, Ezi, Crystal Palace, Hoover, Wolverhampton, Cole Palmer, City, Tomiyasu, Arsenal, Daka, Leicester, Cody, Wolves, do Brentfordu, Norgard, will to win. Do Arsenalu první ta Gold, takže gratulace Matějovi Prouskovi a Douglas Lewis do Aston Villa. Takže první Gold jde do Arzíku za Matějem. Stavíme to bokem. Máme co vystavovat. Tady budou dvě. Anderson, Palace, Longstaff, Newcastle, Maguire, United, Royal, Tottenham, Levin, Everton, Ings, Aston Villa, Iheanacho, Leicester, Bowen, West Ham, Nippon, Barley, Irons, Norwich, do City, Raheem Sterling byl tu win na mozaiku. Takže Martinovi Hržobkovi gratulace, Everton do Kure, Eduard Mendy do Chelsea. Takže Chelsea má Ondra Kejnár, takže Ondrovi gratulace a do Newcastle Callum Wilson, Danovi Starčíkovi. To musím šát. Tak, Mendy. Douglas Lewis, Aston Villa, Van Dijk, Liverpool, Eduard Palace, Gelhardt, Leeds, Broja, Southampton, Salah, Liverpool, Antonia, West Ham, Luza, Watford, Chilwell, Chelsea, Chalobah, Chelsea, Ramsdale, Arsenal,
Pereira do Leicesteru, breakaway. Tak to je krásný. Martinelli na mozaiku do Arsenálu, takže parádní trefa pro Matěje. A Emiliano Martinez na gól mozaiku. Tak, tohle je pěkný. Gabriel Martinelli. To si dáme do toploadru. Se povedlo. Takže zatím Arsenal. Tak jen. Jadon Sancho United, Son Tottenham, Iwobi Everton, Bissouma Brighton, Firmino Liverpool, Dallas Leeds, Partey Arsenal, Gilmour Norwich, Truss Ekong Watford, Lukaku Chelsea, Tierney Arsenal. Tak tady máme Vepu Brightonu na mozaiku pro Pojtu, Temu Puky na goldu pro Marcela a Diallo Southampton už mi zůstal z toho losu. Tak, Temu Puky pro Marcela. Poslední dva jsme šli. Guay, Crystal Palace, Perard, Southampton, Maupay, Brighton, Konate, Liverpool, Gallagher, Crystal Palace, Newcastle, Norman, Norwich, Jose Sa, Wolverhampton, Sargent, Norwich, Ederson, City do Crystal Palace, Joachim Andersen pro Vojtu, Granit Xhaka, Breakaway do Arzíku, Denis na goldu pro Watford. Tak a do Leeds za Jindrou Kulhánkem Eiling. Takže další goldka, respektive goldky. Denis Andersen. Almiro, Newcastle, Rashford, United, Loris, Tottenham, Gray, Everton, Chukwuemeka, Aston Villa, Mané, Liverpool, Werner, Chelsea, Odegaard, Arsenal, Schmeichel, Leicester, Declan Rice, West Ham, Collins, Burnley. Do West Hamu si už vidíme Declan Rice na Will to Win mozaik, takže to je pěkný. Pro Standu Kunce. Na goldu pro Manchester City za Martinem Žabkem Rodri, takže to je další super trefa. A do Crystal Palace a Vojtou Guaita Golman. Tak. Declan Rice. Malý moment, vyndám si tu nový slíby. To tady musím potom honit. Tak. Dobrý. No, jdem na box číslo 2. Prázdný box, nic tam není. Tak. Na to. Tak, tady by měly být zase. Tak, Gray, Everton, Chukwuemeka, Aston Villa, Mané, Liverpool, Guay, Crystal Palace, Perrault, Maupay, Brighton, Palmer City, Rocky, Tomiyasu Arsenal, Daka Leicester, Cody Wolverhampton, Werner Chelsea, do Wolverhamptonu Trincao, Londru, tak
tu vin mozaik, gratulace do Leicesteru, Jamie Vardy, tak to je paráda pro Jindru Kulánka. A do Southamptonu Period Rocky Gold. Takže Jamie Vardy pěkný. Konate, Liverpool, Gallagher, Crystal Palace, Shelby, Newcastle, Jadon Sancho, United, Son, Tottenham, Iwobi, Everton, Odegaard, Arsenal, Schmeichel, Leicester, Declan Rice, West Ham, Collins, Burnley, Vydra, Burnley a tohle to je na tom silveru. Takže Danovi Starčikovi byl tu win, Kai Havertz, Chelsea, Aaron Cresswell do West Hamu, pro Standu a do Brightonu Mopé. Takže Cresswell a Mopé. Matěj Vydra. Ještě drezu Burnley. Tak, Bissouma, Brighton, Firmino, Liverpool, Dallas, Leeds, Redmond, Southampton, Dunk, Brighton, Elliot, Liverpool, Norman, Norwich, Kozesa, Wolves, Henderson, City, Party, Arsenal. Tak a tady by měl být limit. Do Southamptonu, Redmond, tohle je limit 10, pokud vím. Je to tak? Tak, Southampton mi zůstal. Tuším. Se podívám. Jo. Tak. Gratulace sobě, no. Vlašič, vezem. Takže paráda, Matěj Vydra opět. Tentokrát na goldu. A Ibrahima Konaté. Pro Liverpool. Takže Matěj Vydra na goldu. Pro Dana. Vlasič. Tady ten Redmond, teda desítkový. Nevím, co to hráče, ale limit to je. Se počítá. Tak. Joe Gallagher, Leeds, Broja, Southampton, Salah, Liverpool, Anderson, Crystal Palace, Longstaff, Newcastle, Maguire, United, Dendonker, Wolverhampton, Jesus, City, Mbeumo, Brentford, Castagne, Leicester, Antonio, West Ham. Tak, pojď. Ronaldo, zdar. Tak, pro Mirka Rušina. Parádní trefá, není to sice mozaik, ale i tak dobrý. Sadio Mané, Gold. Do Liverpoolu a Kieran Tierney na mozaiku pro Arsenal. Tak, Sadio Mané. To si možná můžeme vystavit. A Ronaldo. Poslední dva. Royal, Tottenham, Calvert-Lewin, Everton, Ings, Aston Villa, Arnold, Liverpool, Olis, Crystal Palace, Harrison, Leeds, Luza, Watford, Chilwell, Chelsea, Chilwell, Chelsea, Ramsdale, Arsenal, do Liverpoolu Jota, na Will to Win, mozaik, Oli Watkins, Aston Villa, do Chelsea Gold, pro Ondru, Romelu Lukaku, gratulace, a do Crystal Palace, to už je snad třetí dneska, pro Vojtu Tlera, Guej, Lukaku, Watkins a Diogo Jota. Poslední, na konce. Bude tu podpis? Asi ne.
Tak, Sanchez Brighton, Cimika z Liverpool, Eze Crystal Palace, Almiron Newcastle, Rashford United, Loris Tottenham, Iheanacho Leicester, Bowen West Ham, Nick Pope Burnley, Aarons Norwich, Hoover Wolverhampton, Mopai, tentokrát na Well to Win. Do Arsenalu Tierney i na Goldu a poslední do Aston Villa Buendia. Tak jo, to je všechno. Díky všem za účast. Tady je rychlej recap toho nejlepšího asi, co tu bylo. Tak, Martinelli, Mozaik, Arsenal, Lukaku, Mane, Vardy, Lokonga a Redmond, desítkový limit pro Southampton. Tak jo, ještě jednou díky, pěkný den všem a kolem toho poledne počítejte s tím, že vypíšu ty Merliny, Blastry, nový. Vypadá to velmi dobře, koukal jsem hodně videí a jsou tam vážně pěkné karty, už se na to těším. Tak jo, díky všem ještě jednou a mějte se. Čau.